Čau, já jsem Honza 7 a dneska jsem tu s Ondou 6, čau. A s Ondrou taky 6. A dneska bychom si pro vás připravili challenge, water challenge. A to Já jsem se jde nepil. Já jsem se jde nepil. Tohle musíte vypít. Takže já to mluvím 3. A počkej, a kdo to vypije poslední, tak mu dáme nějakou challenge na příště, takže 3, 2, 1, teď. Na stejno. Onjo. Tak se dočekáme nůžky. Ne. Cítím bursty. No, počkej. Úplně bursty s kečupem, úplně jasný bursty. Tak co bychom nám ještě dali? Já už vím co. Kdo udělá 10 dřepů Fandoty, nám to podrž. Drž na nás. Na mě. Drž na mě. A kdo, ne, dřepů. Dřepů. Kdo to udělá první, tak ten druhý bude mít challenge. Takže 3, 2, 1. Teď. 2, 3, 4, 5. 10. Tak 2 kliky. Žádnej dojazd. Oj, už tam jsou moje policajti. 2 kliky, pojď. 3, 2, 1, teď. 2, je. Znova. 2, jo. Já jsem se chtěl prdnout. 2, 1. 2. Budu dělat 2, ale až mi to stačí, takže já řekla. Challenge na příště, toho si promyslíme. Buď. Takže to by bylo pro tohle video vše. A čau! Čau!